Dobrý den, vítám vás tady na zámku. Dneska máme vzácný host, naše maskota Mojmír. Má hlavu v kýblu. Jestli máte vy taky v hlavu v kýblu z toho všechno, tak nenechte se odradit, nenechte se oblobnout. Máme mi tady vežďáře dobrou náladu, těšíme se na vás. Mojmír vás dneska bude procházet, abyste věděli, na co se těšit. Přijďte, až budete moci. A mezi tím buďte zdraví. Ahoj přátelé, tak jdeme na to. Začínáme na recepci Muzea nové generace. Mám to tu rád, vždycky to tu voní dobrou kávou. Ale zpět k Zámeckému muzeu. Právě to je klíčem, který vám dáváme, abyste porozuměli tomuto místu. Dostaneme audioprůvodce a sluchátka. Provázet nás totiž budou hlasy mnicha, holčičky ze současnosti a dalších postav. A vstupujeme do 13. století. Do doby, kdy byl založen zdejší cisterciácký klášter. Díky zážitkovým prvkům se staneme doslova součástí zámeckého příběhu. Teď vyrazíme ke schodišti, které má symbolizovat Santiniho prvky. Když to nezvládnete po schodech jako já, vezměte to klidně výtahem. A jsme tady, v okouzlujícím baroku. A výtahem zpátky na zem. A nezlobte se, musím si trošku odpočinout. Přede mnou tu seděli děti a zkoumali geometrické tvary zdejších staveb. A vidíte, navrhli vlastní svatyně. Zámecké edukační programy propojí historii, umění, ale i matematiku nebo anatomii. Zamíříme k barokní věži. Tam za těmi okny se můžete i ubytovat. Kromě toho také v bývalém mlýně nebo v rodinném apartmánu u kašny. Prelatura, bývalé sídlo opata, je společně s bazilikou na nebevzetí Panny Marie a svatého Mikuláše náš největší skvost. Právě tento muž, opat Václav Vejmluva, se spolu s Janem Blažem Santinim Eichlem zasloužil o rozvoj kláštera nebo o stavbu kostela na Zelené hoře. Račte vstoupit do oválného sálu prelatury s freskovým stropem z 18. století. V současnosti se jedná o jedno z nejkrásnějších míst pro svatby. Podívat bychom se mohli také do barokní galerie nebo na sádky z 13. století, ale pro dnešek už toho bylo docela dost. Co myslíte? Já mám stejně zámek nejraději, když to tady žije. Návštěvníci, poutníci, umělci pracující na svých představeních, festival korespondanc, den venkova, vánoční trhy, to je ten pravý život na zámku. Vy jste ten život. Pomůžete nám, abychom mohli další zámecké zážitky přenést až k vám domů? Těšíme se na vás a hlavu vzhůru.